pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RJ číslo 1012, dopravce RegioJet do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 11 hodin 54 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1012 operated by RegioJet to Český Těšín, Havířov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 11:54 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Uwaga! Komunikat o opóźnieniu pociągu. Pociąg RJ numer 1012 przewoźnika RegioJet do stacji Český Těšín, Havířov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží i Praha hlavní nádraží planowy odjazd o godzinie 11:54 wyruszy z opóźnieniem 15 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RJ číslo 1012, dopravce RegioJet do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 11 hodin 54 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1012 operated by RegioJet to Český Těšín, Havířov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 11:54 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Uwaga! Komunikat o opóźnieniu pociągu. Pociąg RJ numer 1012 przewoźnika RegioJet do stacji Český Těšín, Havířov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží i Praha hlavní nádraží planowy odjazd o godzinie 11:54 wyruszy z opóźnieniem 15 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Vlak RJ číslo 1012, dopravce RegioJet do stanice Český Těšín, Havířov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem v 11 hodin 54 minut přijede v nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Prosím pozor, z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek vlak v úseku Ostrava-Kunčice, hranice na Moravě jede po odklonové trase. Vlak mimořádně neobsluhuje zastávku Ostrava Stodolní a stanici Ostrava hlavní nádraží a stanici Ostrava Svinov. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Ostrava Kunčice a ve stanici Ostrava Vítkovice. The train RJ number 1012 operated by RegioJet to Český Těšín, Havířov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 11:54 will arrive at platform number 2, track number 2. Pociąg RJ numer 1012 przewoźnika RegioJet do stacji Český Těšín, Havířov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží
i Praha hlavní nádraží, plánový odjazd o godzinie 11:54. Wjedzie na peron numer 2 na tor numer 2. Prosím pozor, hlásím změnu nástupiště. Vlak RJ číslo 1003 dopravce RegioJet do stanice Košice s odjezdem ve 12 hodin 2 minuty přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. The train RJ number 1003, operated by RegioJet to Košice, departing at 12:02, will arrive at platform number 2, track number 2. Pociąg RJ numer 1003 przewoźnika RegioJet do stacji Košice, planowy odjazd o godzinie 12:02. Wjedzie na peron numer 2 na tor numer 2. Počkaj, budu hlásit. Prosím pozor, vlak RJ číslo 1003 dopravce RegioJet do stanice Košice s odjezdem ve 12 hodin 2 minuty mimořádně přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 141 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Žilina s odjezdem ve 12 hodin 34 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 141 service EX1 operated by České dráhy to Žilina departing at 12:34 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Uwaga! Komunikat o opóźnieniu pociągu. Pociąg Eurocity numer 141 linii EX1 przewoźnika České dráhy do stacji Żilina, planowy odjazd o godzinie 12:34. Wyruszy z opóźnieniem 10 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Osobní vlak číslo 2936 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Český Těšín, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží a Ostrava Svinov s odjezdem ve 12 hodin 30 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Prosím pozor, osobní vlak číslo 2936 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Český Těšín, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží a Ostrava Svinov s odjezdem ve 12 hodin 30 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek mimořádně ukončí jízdu ve stanici Dětmarovice. Prosím pozor, v úseku Dětmarovice Ostrava Svinov je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. Pociąg osobowy numer 2936 linii S2 przewoźnika České dráhy do stacji Český Těšín, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží i Ostrava Svinov, planowy odjazd o godzinie 12:30. Wjedzie na peron numer 2 na tor numer 2. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 141 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Žilina s odjezdem ve 12 hodin 34 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 141 service EX1 operated by České dráhy to Žilina departing at 12:34 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Uwaga! Komunikat o opóźnieniu pociągu.
Pociąg Eurocity numer 141 linii EX1 przewoźnika České dráhy do stacji Žilina planowy odjazd o godzinie 12:34 wyruszy z opóźnieniem 15 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2935 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Mosty u Jablunkova s odjezdem ve 12 hodin 30 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Uwaga! Komunikat o opóźnieniu pociągu. Pociąg osobowy numer 2935 linii S2 przewoźnika České dráhy do stacji Mosty koło Jabłonkowa planowy odjazd o godzinie 12:30 wyruszy z opóźnieniem 10 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosím pozor, hlásím změnu nástupiště. Osobní vlak číslo 2935 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Mosty u Jablunkova s odjezdem ve 12 hodin 30 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Pociąg osobowy numer 2935 linii S2 przewoźnika České dráhy do stacji Mosty koło Jabłonkowa planowy odjazd o godzinie 12:30 wjedzie na peron numer 2 na tor numer 2. Prosím pozor, osobní vlak číslo 2935 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Mosty u Jablunkova s odjezdem ve 12 hodin 30 minut mimořádně přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Prosím pozor, hlásím změnu nástupiště. Vlak Eurocity číslo 141 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Žilina s odjezdem ve 12 hodin 34 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. The Eurocity train number 141 service EX1 operated by České dráhy to Žilina departing at 12:34 will arrive at platform number 2, track number 2. Pociąg Eurocity numer 141 linii EX1 przewoźnika České dráhy do stacji Žilina planowy odjazd o godzinie 12:34 wjedzie na peron numer 2 na tor numer 2. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 141 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Žilina s odjezdem ve 12 hodin 34 minut mimořádně přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Prosím pozor, rychlík číslo 346 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Český Těšín, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží a Ostrava Svinov s odjezdem ve 13 hodin 27 minut z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Osobní vlak číslo 2938 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Český Těšín, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží a Ostrava Svinov s odjezdem ve 13 hodin 30 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Prosím pozor, v úseku Dětmarovice Ostrava Svinov je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce.
Pociąg osobowy numer 2938 linii S2 przewoźnika České dráhy do stacji Český Těšín, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží i Ostrava Svinov plánový odjazd o godzinie 13:30. Wjedzie na peron numer 2 na tor numer 2.